Tak. Ale Ireně to nesluší. Ticho buď. Je to tam prázdná kačenky, dejte tam jednu hlas. A jednu tu skleničku, ať si to tam nesluší. Ticho buď. A poslední je můj. To je potom těžký, tyhle ty malé věci. Blbej. Já jsem blbej? Proč jsem blbej? Proč si myslíš, že jsem blbej? Proč si myslíš, že jsem blbej? Vypadám, že jsem blbej. To chovám se jako, že jsem blbej. Ticho. A poslední můj je? Tak to teda ne. A bude dražba. Nabízím zobcovou flétu a děnou pánu. Poznačku. Tram teda dá. To je blbost, to nejde. To je blbost, to nejde. Tak v gédu. Akce. Já jsem dojí. Já jsem zapomněl. Že... Nabízím DVD. Kecáš, ty kretén. On to nezabývá. Hledej, že jo? Strnu po prémě. Dostaneš tu střešení. Dobře, dobře, já řeknu trumpeta, teď už opravdu. Ne, říkej trumpeta. Říkej Heligo. Tak, jedem. Akce, jo? Akce. Nabízím trumpeta. To teda, nechci ten chleba, ty krvěme! Jo! Ty jsi to tam se přesekne. Akce! A poslední můj. Tak to ty hlavno. Takže ticho! Akce! Ne, co? A bude dražba? Nabízím saxofon. Nabízím! Za panovalem a... Bombo! Ty jsi se jim už dvě vajíčka! Po druhý, po třetí! Je můj! Čikalí, kečíte po čikalí! A poslední můj! Tak to teda ne! A bude dražba! Nabízím křečka! Jebe! Nebo morčátko! Děka! Ty tu jsi! Dominiku, to nesmíš! A poslední můj! Tak to teda ne! A bude dražba! Nabízím Alcatel One Touch Easy! Babče! Pardon! Miklika, Miklika! A poslední můj! Tak to teda ne! A bude dražba! Nabízím potretnu! Nabízím! Za panola, eh? A bambo! Poprvý! A do konce vašeho života se jí nedotknu. Vašek, Vašek. Co to kecá? Ty kozoj. Vašek, Vašek.
klidně malo. Co tam malo staníš? Akce. A poslední můj. Tak to teda ne. Jo. A bude dražba. Nabízím burtetu. Nabízím rub. Nabízím zabavu lahev. Bombu. Po první. Po druhý. A po první. A do konce života se jí nedotknu. Prodáno, dostali náš junior. Děkuji. Ty nechceš se projet? Ne.